Ahoj, zdravím vás u dalšího rozbalování. Mám tady rozbalovačku na téma Back to School. Doufám, že se vám bude líbit. Mám tady věci na téma, nebo tematické věci s potiskem kaktusů a nějaké rose gold lepenky, které jste mohli vidět už v prvním videu Back to School, ale nemám tu ještě všechny, protože bohužel zatím nedorazily. Můžete vidět, že tenhle balíček mi dorazil za 30 dní, což je docela dost. Obvykle mi tyhle ty menší balíčky chodějí tak do 14 dnů maximálně, většinou to bývá rychlovka. No a z tematického videa na téma kaktusů nebo s potiskem kaktusů jsem vybrala takovéhle nálepky. Je to taková krabička, mám pocit, že je tam asi 30 kusů nálepek, takže to si myslím, že je hezké, že si s nimi můžete ozdobit například diář nebo sešity. Dále jsem vybrala dvě tušky se vzorem kaktusu nebo se vzhledem kaktusu. Myslela jsem si, že se budou špatně držet díky tomu tvaru, ale musím říct, že nijak špatně extra se nedrží a myslím si, že jsou docela hezké. A jako poslední z tohohle balíčku tady mám samolepící papírky. Jsou to takové klasické papírky, akorát, že mají vzor kaktusu a myslím si, že vypadají moc hezky. Určitě to bude originální, když budete mít takovýhle lepící papírek. Tohle léto byly kaktusy určitě velmi populární, tak mi můžete třeba do komentářů napsat, jestli i vy jste si je oblíbili. V druhém balíčku, který dorazil za 10 dní, jsou dvě vaše pásky, jsou v barvě Rose Gold a mohli jste je vidět právě už v minulém Back to School videu, které vyšlo zhruba před 14 dny. Odkaz nechám tady, pokud jste ho ještě neviděli, ale pančičky jsou moc krásné, líbí se mi, škoda, že mi nepřišly právě do toho videa ještě všechny. Tady máte ještě detail, měla jsem objednané i nějaké širší, ale ty jsou stále na cestě. V tomto třetím balíčku z dnešního videa opět najdeme věci s potiskem kaktusu. Vybrala jsem dva penály nebo takové pouzdra, záleží samozřejmě na co to využijete. Vybrala jsem ještě k tomu bloček a měly tam být ještě takové samolepící papírky, takové menší, spíš jako záložky. Prodejce mi bohužel psal, že je nemá momentálně na skladě, takže jsem mu napsala, ať mi balíček pošle bez toho a že si to budu potom zpětně reklamovat. Všechny tyhle věci byly celkem levné, takže se můžete podívat do popisku videa, kde na to nechám samozřejmě odkazy, abyste si to mohli sami dohledat nebo prohlédnout. Myslím si, že ty penály jsou moc hezké, jsou z takové té jemnější pytloviny, vypadá to tak jako trošičku přírodně, bych řekla, mně se tenhle ten vzor prostě líbí a s tím zeleným nebo mint potiskem to podle mě vypadá božsky. Na mém Instagramu si o tyhle věci budete moci zasoutěžit, kromě tedy těch barevných lepících pásek, ty už jsem samozřejmě spotřebovala a využila na minulé video, ale všechny věci s potiskem kaktusů budete moci vyhrát na mém Instagramu, tak se tam určitě běžte mrknout. Bude to taková rychlá soutěž, abyste věci mohli využít ještě do školy, takže sledujte můj Instagram a bude to tam co nejdřív. Ode mě je to pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Další rozbalovačky z AliExpressu můžete vidět na mém kanále nebo na kanále Genies TV, tak se určitě jukněte. Mějte se krásně a ahoj!